Nenechte se znechutit. Jeste ty třešně. Ve Stylerově trafice prodávají pornografii. Leží volně na pultu. Děti se na to dívají. Za bílého dne. Nerozumím ti ani slovo. Ani slovo. Stojí tam chumel dětí. Nemrav za bílého dne. No dobře. Dneska udělala v trafice scénu. Rvala pubertákům z rukou časopisy. Asi hodně trpí. Clyde taky zase začal pít. A není cvok? Štvát proti mě dítě je svinstvo. Měli bychom jí pomoct. Zkrátit to její utrpení. Jane, nech to. Nelamentuj, můžou být rádi, že mají jeden druhýho. Pokud si toho nevážej, ztrácejí moje sympatie. Tobě se to mluví, když nemáš děti a nemáš rodinu. Vy jste má rodina. Nechci ji ztratit. Bolí mě, když vás vidím tak roztrpčené. Ani nevíte, jak těžko to nesu. Přeju si, aby zmizela. Vem si třešinku. Zneužít mě. Jako zneužívá ty ženské. Chce nám ukradnout naši mravnost. Chce do mě vniknout, Clyde. Tak jako muž. Dráždí, vzrušuje, přiráží. Bůh nás stvořil, co by zosobnění ušlechtilosti. Co se z nás stalo? Drvá zvěř, která se požírá. Čirá. Jen klid, Felíšo, uklidni se, ovládej se. Vím, kdo to je, Clyde. Vemte si třešinku. Co jsi to pro boha jedla? Já nevím. Nešťastnice, musím je varovat. On se rozmnoží, Clyde. Bude jich nesmírný počet. Ty bláhové běhny mu porodí syny. On si jejich pomocí hodlá zničit celý svět.